O kontejner s metropolitním plánem byl na jeho prvním stanovišti u metra Anděl velký zájem místních lidí. Na každém stanovišti se bude o budoucí podobě Prahy diskutovat a počítá se také s velkým množstvím písemných připomínek. V době výkonné výpočetní techniky není problém až tak s tím množstvím. To, co bude náročné, bude dobře pochopit, co nám pisatelé chtějí říct. A jak ten návrh upravit tak, aby vlastně jsme dobře překlopili tu jejich myšlenku do toho plánu. My to potom budeme muset celé zadministrovat, což může být šílené. My očekáváme, že přijdou 10 000 těch připomínek a my se s tím prostě musíme nějak vypořádat a vyrovnat. A my jsme za to rádi, že těch připomínek bude hodně, protože jsme přesvědčeni o tom a děláme pro to hodně, aby se lidé co nejvíc zapojovali do toho rozhodování o svém území. Metropolitní plán vzniká od roku 2013 a platit by měl začít v roce 2022. Je v něm podrobně popsáno, kde se smí stavět a kde ne, kudy povedou důležité silnice nebo železniční spojení, ale také kanalizace a technické sítě. Je to výborné, já jsem ráda, že to zorganizoval IPR. Je to poprvé, co se takovýmhle způsobem seznamuje veřejnost s návrhem metropolitního plánu, teda územního plánu. Já bych byla ráda, kdyby co nejvíc Pražanů se seznámilo, jakým způsobem se navrhuje plánovat v Praze. Jsme rádi, moc děkujeme všem, kteří se zasadili o tuto tour, která bude občanům celé Prahy vysvětlovat, co metropolitní plán je, jak může už se zapojit. Připomínky k metropolitnímu plánu je možné zasílat od 27. června do 26. července na podatelnu hlavního města Prahy a také na podatelnu Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.